Agáta a Ornella show. Show. Až takhle show? Já myslela, že tady budeme za ty hodný holky. Za ty inteligentní jsem myslela, no a to se ne... No. No právě, chtěli jsme se pokusit udělat takovou show, kde poznáte to, že nejsme tak vypatlaný, jak o nás píše bulvár. A proto první téma bude moje svatba, která se samozřejmě v bulváru hodně propírala. Na kterou si mě nepozvala. Ano, za to se ti pomlouvám. Malej hajza, a aspoň jsi mi odepsala na moji gratulaci. No. Víš, proč jsem tě ho nepozvala? Protože jsem si nekoupila vstupenku. Tak, za prvé. A za druhý máš strašně moc dětí, já jsem to chtěla mít v klidu. Vy se ztratili. No tak já mám, je pravda, že já říkám, když jsme začínali točit ten dnešní podcast, že máš zpoždění, že máš hrozně moc dětí. A pak říkám, ty vole, děti, já mám taky 3 děti. Že máme vlastně stejně. A ještě nedávno se mi smála, že mám 3 a že ty vůbec, asi že ráda, že jako Mia už je taková soběstačná. No a máš to. Bůh, kdo bude mít 4. první? Já jo, no nevím. Prosím tě, no tak svatba, protože samozřejmě se to propíralo všude, moje svatba. Ale já bych začala u tvojí svatby. Ta se taky propírala. Taky tolik? Ano, dokonce tam visely i na stromech kolem dokola. Kdo? No jako, nevím, asi všichni ta celá mafra a tak. No, aby jsme to holkám vysvětlili, nebo nejenom holkám. Jo, takhle, já jsem chtěla říct, že jsem ráda, že možná konečně nás nebudou sledovat jenom holky, když si předvedla takhle úžasný výstřih. Ano. Je to super. Ale ty jsi říkala, než se pustíme k těm svatbám, holky, ano, dostaneme se k tomu. Už máš první odbočku. Já vím, už mám asi 4. Ale že tenhle výstřih si vzala vlastně kvůli mě, protože se budeme bavit pak primárně o mojí svatbě, že jsi mě tím chtěla uctít, ale já teďko nevím. Uctít, jako... já bych si to bývala vzala na tvojí svatbu. Tak to jsem ráda, že jsem tě nepozvala. Už víš proč? Podívej se na můj dekolt a na svůj. Ale víš co, kdybych se pokecala, tak si to jenom setřu. Chápu. Výhoda. Ne, je to hrozně hezký. A nehrbím se, chápeš? Po prvý životě se nehrbím. Děkuji, že jsi mi pomohla to oblíknout. Je to nádherný. Nevím, kam bych si tohle vzala, ale ty jsi to vzala k ucení mé svatby. Ne, prosím tě, v České republice se svatby neprodávají. Počkej, já chci ještě slyšet, jak dlouho to trvalo, než to zorganizovala. Protože my dvě jsme spolu pekli to vánoční cukroví a ty jsi neřekla ani hovno. Takže jako... Jsi svině, viď? Jo, jsi malá svině, neřekla jsi mi nic. A já si teda představuji tu tvoji odpověď, že mi řekneš, že Mirek se tě zeptal a tak do 5 dnů to bylo. Prosím tě, on se mě neptal, jo. Ty jsi se ptala jeho? Já jsem se musela zeptat jeho. Já jsem byla donucena ho požádat o ruku, protože... No nekoukej na mě tak, ano, prostě ne. Je jiná doba. Teď koho chceš, tak toho požádáš o ruku a toho si vezmeš. Si myslím, že by to tak ne... Proč bychom jako měli čekat na to, až nějaký chlap se nás zeptá? Ale je pravda, že já taky tu žádost neměla úplně košer standardní. Jako, no to, počkej, tak prvně ti řeknu já takže mojí. Takže ty mi řekni tu svoji, ano. Takže mě Mirek totiž požádal o ruku před 12 lety, když jsem byla v 9. měsíci těhotenství, protože já jsem mu řekla, já nepůjdu rodit, dokud mě nepožádáš o ruku. A to jsem mu řekla asi v 8. měsíci a v 9. měsíci, když už jsem se skoro nemohla ani vohnout přes to břicho pro ponožky, tak on přišel, tu ponožku mi podal a s tím mi podal prsten, jo. V šatně. A to je krásný. Co na tom krásného v šatně mezi ponožkama? To je hezký. A kliknul si? Ne, jenom mi podal tu ponožku a k tomu ten prsten. A hezký prsten, máš ho doteď? Ne, nemám, ukradl mi ho druhý manžel. K tomu se dostaneme někdy. No a tím pádem druhá žádost, Mirek řekl, já už ti nebudu žádat, protože já už jsem ti jednou požádal. Jakože to furt jako trvá těch 12 let, ta žádost vysela ve vzduchu a furt platila, dobře? No, takže jsem mu musela požádat já. Ale já jsem mu říkala, ti požádám, ale já chci prsten, chápeš, já ti nebudu kupovat prsten. A bylo to na té automičce? Nebylo to na automičce, požádal mě, normálně jsem dávala dětem guláš, večeře, něco. A on řekl, tak teď to udělej. Tak jsem si klekla, mezi těma všema dětma, máma, proč si klekáš? Ty kecáš, kecáš. Přísám ti na tvůj život. Ty jsi sklekla. Klekla. Já říkám, Mirko, vezmeš si mě. A on, co jsi to říkala? Vezmeš si mě. Já měl, čalej. No, takže jsem se vzala. Teda vzala, takže jsem si klekla. Počká, co ty děti? Ty děti začaly. Hrozně romantický. Ne, ty děti začaly tleskat, smát se a pak Mirek přišel, přinesl prsten, nemám ho na ruce, ukázala bych ti ho, já ho nenosím. A ukradl zpátky ho druhého páčka. Ne, mám ho doma. A no a vlastně to se stalo v listopadu. Takže taková doba.
No, na mě dost dlouhý, protože no když jsem si brala prachaře, tak s tím jsem se rozhodla. To bylo v Mariánkách. To bylo v Mariánkách a to jsme se rozhodli to ráno, že se vezmem a odpoledne už jsem byla prachařová. No počkej, a kdo žádal? Jo, ten mě vůbec nežádal. A když takže jsme... zase si klečila na hrachu. Ne, toho jsem nežádala ani já. A ten mě nežádal, no. A vlastně snubák jsem do teďka nedostala, jsem měla až ten kroužek, který nám taky ukradla, ale zase někdo jiný. Ne, ale zásadní téma, o kterém jsme se chtěli bavit, no. Že v českém showbiznesu není normální svatbu prodat. Není to přiznaný, abych řekla přiznaný. A nebo jsou tací, třeba Taťána Kuchařová, to řeknu natvrdo, která si hrála, že tam nikoho nechce, ale strašně si to užívala. A mě to strašně bavilo sledovat, jak dělá jako, o, nefojte mě, a pak, o, daj dobře. Tak to si ani nepamatuju. No, tak to já si pamatuju, z Brzo bohatým, jak měla tu svatbu. A kdo měl svatební šaty? Ona nebo on? To je hnusný, nebudeme zlý. Hnusný. A slušilo jim to, ale, byla to taková ta pozička, jakože je to hrozně tajný, ale všichni novináři to vlastně věděli, kde, kdy, všechno, nefoďte mě, ale foďte mě. Ano, to dělá prostě... A zadarmo. A to dělá 90... No hele, aby jsme my dvě nebyli ty hloupí, protože já jsem si zjišťovala, kdo všechno už prodal svoji svatbu. No počkej, já jsem ti taky pomohla. Zrešerší to, jo, to pak Ornella si něco našla chytrýho, ona vám to pak přečte. Já mám taky Google. Ano, máme obě dvě Google, ale já jsem volala dneska šéfredaktorovi Extra Karenovi, což je můj kamarád, kterým jsem tu svatbu prodala. Říkám, Karene, prosím tě, kolik českých celebrit prodalo svatbu? A on říkal, no ty, Ornella, a já říkám, no máš tam ještě někoho? A on, někoho, kdo by to přiznal, tak asi ne. Ještě no, počkej, Iveta Bartošová a Pomeje, ale o těch se už nechci bavit. A komu... Ale já jsem to do teďka nepřiznala, to říkám poprvé. Jo, tak za kolik jsi prodala svoji svatbu? A říkej částku. Hele, tohle je naše show. Dobře. A my tady nelžeme. Show... Holky, to jsme vám chtěli říct. Jako... V téhle show my nebudeme lhát. Budeme vám říkat naprostou pravdu. Vo všem. I když nás to bude bolet. Pak budeme pranířovaný ve veškerým bulváru a my vám pak vysvětlíme, jak to s tím bulvárem vlastně je. Takže za kolik? Za 2 kila v roce 16. Kecáš! No. A za kolik ty? Tak to bylo za mý. Tady máme tu klapku, kterou máme klapat dopředu. A myslela jsem si, že bych to ještě vyšponovala, ale už to nešlo, no. Za 2 kila? A za 10 minut přítomnosti. Takže ty za kolik? Já nemám co říct už. Řekni to! Ty byly za strašně málo. Řekni to. No to je strašně málo. Říkala jsi holčičkám, že to řekneš upřímně, takže... Nebudem říkat holčičky, jsou moje holčičky na Instagramu, tady jsou to holky a ženy a muži. Holky, ženy, transky všichni. Takže... Takže řekni. No, tak já jsem... já jsem totiž tak strašně hodná. To je to samé, jak si říkáš tím Leošem a s tou moderací. Ale tomu to, se taky někdy dostane. Honoráře český celebrit. Takže okamžitě vem tu částku. Ty vole, jsem taková kráva. Za prvé. Nevím, jestli jsi to udělal ty, ale já jsem to dealovala, takže to byla moje práce a řeknu ti, já moc nerada jako jednám o penězích, je mi z toho vždycky jako tak zlé, jsem jako nervózní. Ale já vím, jako, včera jsi mi posílala ceník, abych tě ho zkontrolovala. Ale jako zvládla jsem to, no. No, tak to já jsem nezvládla, takže, potom kolik? To jsi mi řekla. V roce 2016 Ornella Koktová prodala svoji svatbu za 200 tisíc. V roce 2023 Agáta Hanichová s celou slavnou rodinou do prdele, ty vole. Kolik slavných členů? Ještě na tu svatbu, jako opravdu to nikdo nečekal.